No a prosím tě, já nevím, jestli si to uvědomíš, jak my jsme odvážnej pořád. No. Že tě sem vezmem s třema synama. No. Když dneska se mluví o tom, že jaksi ekologicky je nežádoucí mít tolik dětí. Jo. Zavazujou se ty lidi, kteří jsou oddaný přírodě, maximálně dvě. Ano. Jo, a my jsme tě sem vzali v podstatě jako vizitku starých časů. No. Ale jsme brákové všichni. Já myslím, že to ještě oproti Gotovi dá, ne? Ne, jde, ale je to s tím, to dítě s odskokem takzvaně. No. Kdy ten otec se rozpomenul, dítě, abych mohl mít ještě děti. Jo, jo, no. Jo, přesně takhle ale... to bylo. No. Když jsem si rozpomněl, jak se to dělá, víš? Jo. A bylo to příjemný. No tak to bys před nima neměl takhle. Prosím. Ale, no tak podívej, to je v každý rodině a jsou tam takový určitý neuralgický body, na který vznikne alergie, i když jsou nesmyslný, že jo, někdy. Jo, to rodič lpí na nějaký bačkoře, aby byla v nějaký poličce nebo něco. Máte tam takovýhle hrátky nebo zažili jste něco takového neuralgického? Tři dní zkusky byly docela těžký. No to já už spal, když se vraceli vždycky, jako jsem dělal, že hluboce spím. A u vás byl problém, co, když se vrátili rodiče? Jo. Jo, já jsem musel vždycky mít uvařený kafe. Ne, to si nemusel. Já jsem měl uvařit kafe, aby vychlad. No, já ti řeknu, abych ho nezabil mezi futrama. A ty jsi se chladil kávou? Ne, já vždycky, když otevřeli se dveře a on tam stál, no. Tak já jsem, když jsem se na něj podíval, no. Já jsem celou cestu z toho rodiče, jako říkám, já ho zabiju, ale co to zase je, zase mi propadá, to, no. Jak se tam lidi na mě koukali. No a ty otevřeli se dveře a říkám, dítě, to milej kluk, dám mu šanci. A tak, no, viděl jsi sebe. Tak, abych že jo, mu dal tu šanci a získal ten čas, tak jsem řekl, udělej mi kávu. Na tým ho dělal tu kávu, ta káva zavonila, koukám, říká, že je to sympaťák, já ho zabíjet nebudu. Pak jsme teda diskutovali, samozřejmě ty diskuze byly nahoru dolů. A on potom za dva roky udělal strašnou chybu, že byl taky v takovém podobném vzoru. Já otevřel ty dveře a řekl, káva je hotová, tati. Počkej, a jenom tak kontrolně, ty jsi byl dobrý student? No. Děkujem, děkujem. No ne, protože... To, aby si najednou, byť Honzíček mě dostane potlaka. Ne, ale kde si uzurpuješ to právo, že jo, na nich chtít něco, co si sám nedokázal. To jako já jsem vždycky na to koukal s takovým smutkem, že to je příběh, který znám. No. Ale jo, to já jsem si taky vybavil. No, takže on člověk nemůže chtít, co sám nedokázal. Já jsem ani po nich nechtěl jako nějaký, jako, jak bych to řekl, špičkové maturitní vysvědčení. Já jsem chtěl, aby tu školu dokončili. Ale maturitní to už chceš hodně. No ne, ale mají to, mají to. Protože já jsem maturitu dával svým rodičům jako dárek za vychování. Já jsem chtěl skončit po základní škole. Jo, takhle. Jsem byl úplně vyčerpaný. Jo. Takže vlastně já nevím, sedí, takže se mnou by si rozhoval, to jsem jim dával s tím, ať si to zařídějí někde, Ježíš, aby mě vzali. Prosím tě, Honzo, neříkej takovýhle věci, ještě mě tamhle čeká Petr. No ale Petr no. Už studuje, ne? No jo. A my jsme úplně bez problémů. Ne, no, aby se nerozhodl, že mi nic nedá. Potom. Ne, počkej, tak ty jsi se také rozpovídal, ale no, pardon, oni jsou pro nás kluci vzácný. Ano. Musíme se zeptat, co si myslíte, že je takový trošku nedostatek soce? Takový mírný, jako drobný, který by se dal odstranit. Čas. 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 Když no. Budeme upřímný, tak tohle to je krásný, že se jako vidíme, tak to je takovej jako... Čas, aby měl čas. No, ten čas no. S ním, jo, takhle, jako jo. Všichni společně, to je takový no. Jako vzácný. To je vzácný. A ještě teda pozornost. Kolikrát mu něco vyprávím a najednou už nemám příjemce toho, ty informace, že on je myšlenkama jiný. Jo, takhle, drží jenom směr. To, co my děláme manželkám už teď v našem věku, tak jo. On dělá nám, jako... Jo. Co říkal? Nic. Tady se uklidňuj. Děkuju. No, ale tak čas, tak on táta pořád lítá, ale tak ty jsi měl infarkt a pak si trošku zvolnil, ne? Trošku aspoň. Na. Já, prosím. Ne, ne? Možná ještě přidal. Jo? No, je to dost možný. Třeba jsme si řekli, že v tomto pořadu přece... Počkej. Pardon, omlouvám se. Ne, promiň. No tak to dopověz teda. No. Přidal jsem, jo. No jo. Tak nemáš pocit, že tatínek sklidnil trošku, ne? Ne. Ne, vůbec právě. No tak zase je to pro vaše blaho, že jo, tak dělá to pro rodinu, ne, stará se, tak co byste chtěli víc? Co? Samozřejmě. No jo. Mně přijdou ty děti jako, že jsou z domova nějak spresovaný. Ale není to tak. Takový nesvobodný mě ale přijdou. Ale ne, když měli docela volnost. Jako dneska myslíš? Ne, v sobotu ne. To bylo vždycky teď mi ta volnost na hodinu.
No ne, tak. No. Jsem utahal. Ne, to nemá. Nemá, že tam žebu vypadla mu úplně pointa. Udělej za mě. Nechal pointy. Jste mladý, chytrý, tak makejte. Bylo tam dost nepřesností. A teď pravdu, jak to bylo. No zavolal si to. Takže poprvé to nebylo, že říkal, že jsem plnoletý, ať si dělám kérky, kde chci, to tak fakt to nebylo. To neřekl nikdy. Chceš televizi, proboha, já to jsem odpůrce kérek, je to... No. Co to, co z toho máš? No, jasně, no. Bude to vidět, kdybys někdy něco hrál, musí no, to maskovat. No. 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 Takže to no, bylo ale pak, když teda bylo to druhý dítě, tak jsem chtěl další kérku, jakože to byla ta pointa. Teda první dítě, už jsem se v tom taky ztratil. Ale, ne, zátele, promiňte. Celý táta, ne, počkej. Já vám něco řeknu, ne. Já se vymotám. Volal jste tomu tatínkovi kvůli tomu tetování? Poprvý, jo. Jo? Ještě máme, ne, tam nějaký, no já chci tam z té série. Já už se úplně bojím, co tam dáte, jako. Tak já to mám možná i v mobilu, protože asi to občas... Tak nejdřív jste mi dal vodu. Tohle ne. Ne, tak asi už to tam není. Nejdřív mi dáte vodu, abych se uklidnila, a pak tam vyštracháte někde tu fotku. Teď vám dám vodu znovu. No. Teď už fakt to víno, teď už ani víno, teď tekilu rovnou asi, protože teď jste mě... No zlatá žena, tak proč bychom to ani neukázali? Děkuju vám. No. Škoda, že nemám ten červený oblek. Bych se cítila aspoň trošku líp teď. A ty jsi? Ty seš? Pěti. Aha, pardon. Ale já se tím tak nedojímám. Ondra chtěl asi něco říct, jo? Nechce? Padla vota, ne? Ne, vůbec. Jsi nenechoval? Ne, já jsem úplně spokojený. Ne. Já totiž nevidím zásluhu dědy na těch vnoučatech, žádnou. Ne? Ne. Opravdu ne? Ne. No on jenom byl, to je všechno, jako. No, tak jakou máš zásluhu na těch vnoučatech? No já nevím, no tak jakou mám zásluhu, no? Vychoval nás, no. No tak to já vím, no, ale to vychoval vás. Tak jako, no. No, a vy my už jsme si pak děláte udělali sami, no. Ty svoje děti a to jsou jeho vnoučata, jako moje vnoučata. No, ale tohle to dojímání se dědů, že mají vnoučata, no tak to mají ty jejich děti, no. Jo, jo. No. Ale zase je skvělý jako dědeček, jo. Akční dědeček tomu říká, což znamená, že právě když mluvím o tom čase, že, což je krásný, že se mu profesně daří, takže vlastně... To setkání s těma dětma třeba není tak častý, ale když už teda je, tak opravdu do nich narve dědu na měsíc dopředu. No. Počkat, a ty máš čtyři vnoučata? Čtyři vnoučata. A jak to máš? Teďka je to čerství vlastně. Holčičky a chlapečky. Tady Matěj, oni mají oba dva párečky. Pozor, tohle ty dědové často rádi dělají, že zavlečou toho člověka do těch vnoučat, v tom se nikdo stejně nevyzná. To je Mařenka, ty je dvou lety, to mám od Jardy. Ne, já ten, nechci o tom mluvit, ne? Tak já nebudu mluvit o letech, to já stejně nevím, jako no. Tohle to nevím. No. Já jenom vím, že mám vnoučata, Matěj, oni oba dva mají párečky, Matěj má Lauru a Alfreda. No, to by si mohl říct, proč mají ty jména takový? Lauru a Alfreda? No, nám se líbily ty jména. Keca! Honzo, keca! Jen to řekni. Proč máš Lauru Alfreda? Pojď. No tak si počkáme, až nám řeknete, proč je Laura dobře. Alfred. Laura je podle knížky Tracyho Tigr, kde je Laura Lutyová, vlastně milá Tracyho. A Alfred, my jsme si brali kalendář, škrtali jsme jména, on nám tam jako trochu zbyl a navíc mám rád Batmana. A Alfred je ten jeho. Alfred je ten jeho. Aha. No. Sluha. To není sluha. To uvidíte, co vám z toho ideálu udělá to dítě potom. Ale já ti chci říct, proč já si to jako pamatuju. Já ne, že bych byl takový ten dědeček, který má taháček a tohleto. Máte o zábavu postaráno, že? No a to je ještě teda jenom ta mužská sekce. No a tak v rámci vašich nových rodin, teda kromě Petra, převzali jste něco z těch zvyklostí starý rodiny? Já jsem občas vznětlivej. Jo, to člověk převezme, i když nechce. A to bude asi přes koleno, to bude od dědy asi, víš? Bude od dědy, no. A nebo z matčiny strany no, tam přes koleno, no. A nevymýšlím si. Ne? Jak se rozesmál šťastný. Jsou chvíle, kdy mu nerozumím. No. Jo, a co to znamená, když si táta vymýšlel, v jaký to bylo oblasti? Teď si vymýšlel, že to bude přes koleno asi. No. No, dobře, no tak. No tak vznětlivý on musí být, protože je temperamentní, že jo? To je jako jeho motor. A co vy, Ondřej? Já? No, jestli jste převzal něco, tak někdy se stane, že v té rodině, který člověk vzešel, je něco dobrýho, co třeba převezme, když je to zřídka, kdy, že jo? To je tak těžký otázky, když ten táta sedí metr ode mě, jo? A... Je to, já to proto dělám, no, no. A ne, já si tak nějak jako učím pořád za pochodu a je pravda, že se někdy přistihnu, že se přistihnu, že
mám pocit, že jsem zareagoval třeba jako táta. Nebudu říkat v jakých situacích, ale ano. Občas se to jako stane. Ano, to znám taky, no, že člověk zjihne najednou, že dělá něco, co viděl u toho otce. Že? Ale hlavně tak z čeho jiného mám vycházet, že jo, vlastně. Takže já vycházím z toho, co znám. No, no a teďko, když vy tátu režírujete, to je docela zajímavý nebo delikátní někdy. Je? Jo, a jde to s ním? Je krotkej? Já musím říct, že jo, že to musím jako upřímně říct, že jsem až v šoku, jak krásná spolupráce to je. To samozřejmě. Chápu, že když tady sedí vedle, takže jako nebudete hlavně nadávat. Mám zkoušku. V 9 ráno máme zkoušku zítra. Tak je to naposledy, co s ním něco dělá. Ne, nám se nějak krásně podařilo jako odizolovat tu rodinu. Vyjímat ty zkoušky s tím porodem, to jsme trošku jako už zase byli rodina, ale jinak opravdu máme jako to hezky, že od 10 do 2 prostě pracujeme na něčem, co nás strašně baví a to, že u toho vlastně vidím i toho tátu, kterýho bych takhle často neviděl, tak to už je jako jenom krásný bonus. To je bonus. No tak ona tak trošku jste všichni u toho oboru, i když ne přímo, ale i ta televize, že jo. A Petr už na mě dělá z dálky, že ne, a co Petr, ten jako směřuje jinam? Já směřuji jinam, ale dřív jako malej jsem hrál malinkou roličku v divadle. Jo. A to mě nějak úplně nechytlo. Nechytlo, no. A řekni proč, ale co jsi tam dělal? Co jsi tam dělal? Byl jsem přivázaný na popruzích. No. Přivázaný na popruzích? Jo. A o tom je divadlo. Hrál ptáka. To táta nabít, že to bude levný, ne? No tak to chápu, to jako není něco, co by člověk jak divadlu přitáhlo, ale tak jako necítíte se za tím, že byste tím směrem. Úplně ne. Ne. A co byste teda? No já bych byl ten sportovec, radši. Sportovec, jo. Jako v tom tenise? Jo. Aha. Byl bys si schopný to vůbec, no tak ty máš vlastně, ne, ale tak. A od té doby jsi hrál ještě někdy? Hraju. Jo, to se divím. 4 hry. Ne, mě by to tak traumatizovalo a samozřejmě, když ta partnerka je v něčem tak strašně silnější, tak nemá cenu se o to pokoušet, že jo? No tak já ti říkám, s Janou prostě hrát nebudu. No. Prostě rekreační hráč nebude hrát se závodním hráčem. Já vím, no tak ale věc odhodlání je, že člověk může přijít jako závodní hráč, který je z formy. To může být podobný. No ale je pravda, že ono to nejde. Tam je tolik dřiny a tolik dovednosti navíc, že se to nedá dohnat. My je musíme zbavit mikrofonu, protože nám došly mikroporty a máme jich omezené množství, tak tady rodinku rychlých toho zbavíme, aby jsme měli pro další hosty. Tak s náma mějte chviličku strpení. Teď nám naopak přebydou nějaký, ne? No a my vám dáme tu hentku, jo. Panové, já nevím. Můžete si už sednout, můžete si tam i nabídnout vodu, můžete si udělat pohodlí. My jsme tady tolik lidí dlouho neměli teda. No. Jaký vám sehnali polštáře, to tady ještě nikdy nebylo tohle. To je úplně unikátní. A Petře, ty máš tady ještě vodu. Ano, děkuju moc. Tak děkuju. Já děkuju. Tak. No tak dobře, tak tento. Pak byl Aero Mexico, ten ať se dí, tak. Jak jsem se dostala do toho Mexika? Ne, ještě mě zajímá, kdo byl po Aero Mexico. To byl ten právník. No. A ten byl u jaký kanceláře? Ten byl v Mexiku zase, takže... Já vím, ale jako to bylo, Judico Mexico, nebo jak se to já nevím. No ne, tak byla to nějaká jako prestižní kancelář nebo firmní on právní. On zastupoval mexický politiky. On jo, takhle. Aha, mexický politiky. A tam že to jste měli doma zbraně, ne? Ne, to on neměl. To on neměl. Ne. Tak on zastupoval politiky, no tak to byl takový prestižní právník, jako. No, na ta politika mexická, já, o tom jsme říkali, že se nebudeme bavit, já... To asi nebude nejlepší, řekněme. Že? Jo, no tak vás by to nějak mohlo ohrozit, myslíte? A tak mě ta politika, mě vůbec nezajímá navíc. No, ne, tak to chápu, ale tak to s tím právníkem jste neměli o čem mluvit chvílema, ne? Ale jo, on byl sečtělý a měl rád klasickou hudbu, to já mám ráda, taky operu hodně, malíství, to my jsme si rozuměli. Jo, no. A tak když už 2-3 dny jste poslouchali, tak už vám to zase lezlo na nervy, ne?
S tím, co přitom bylo, byl ze stejného města, teda. No, dobrý, protože on měl ten samý syndrom jako já a my jsme se vydávali dvakrát týdně jenom. Jo, takže takhle, takže se nám stýskalo vždycky, tak... Dobře, no, tak ho dáme pryč, právník pryč a potom? A potom? Potom jsem se seznámila s přítelem právě v Mexiku a to je Švýcaro-Ital. Ale podívej. No a s tím se právě vídáme tak jako s tím pořád, předchozíma, takže vlastně já jsem pořád na tom útěku ještě. Vy byste mohla udělat takový sraz. Ještě, s tím, že by se dalo letecky přes Aeromexico získat sleva, že byste se slítli. Ale tenhle teda je jako poslední takovej? Tenhle. Ten je poslední. Jo. A vy přitom jste, máte tatínka žijícího v Rakousku, já že? Jsem se tam narodila ve Vídni a tatínek žije v Rakousku. To je vlastně poslední ještě s bratrem moje rodina, protože my jsme právě takhle ekologičtější. Ekologičtější? Vy jste to zmiňoval, že teďka v dobách ekologie, že jo, tak já zase narážím na pana Rychlýho, tak musíme vyvážit 4 děti a žádný děti, takže se jo, o to snažím, já jsem přes ty zvířata. Vy vlastně ekologicky vyvažujete s běsilou rodinu Rychlý. Já se snažím odbočit od těch témat těch mužů, ale mně se to nedá. Já bych tady rád pomohl tady kolegyni, když je taková ekologická, ona by ráda mluvila podle mě o těch zvířátkách. No, já vím, na to v tvým pořadu potom to proberte. Tak. Já vám stejně děkuju. No. To se bude jmenovat Petr Rychlý a Petrovští, hele, a tam můžete se zvířátkama. A vy byste tady opravdu chtěla mluvit o zvířátkách? No. Asi, nebo o čemkoliv, ale ne, tak o těch mužích. Říkal, o těch mužích se vám to nelíbí? Jako ale ano, ale tak jsem si říkala, to zase, kdyby tady byl host, nějaká třeba pornoherečka, tak mluvit o těch mužích, tak jo, dobře. Ale tady byly pornoherečky a zase budou určitě. A ty zase o mužích nechtěli mluvit, že ne? Už, ne, oni o nich mluví, tak oni o nich mluví jako o kolezích, že jako pracovních partnerech, no. No ale to vy se přece nesrovnávejte s pornoherečkou. Ne, to vůbec, to bych si ne, ale že jste. No, ale že jste říkala, že byste se ráda bavila o zvířátkách, no tak přece se nebudeme ne, spolu bavit. Ne, dělám si legraci, o čemkoliv, ale... O čemkoliv a o zvířátkách, takže můžeš. Ne, už, no. A teďko tady zvířata, takhle, a teďko jste v Praze teda? Teď jsem v Praze, i když mám teda trvalý pobyt ve Spojených arabských emirátech momentálně. Prosím vás, že vás to tak rozesmálo. A co se stalo, že jste se tak jako vysmekla tam? No, já jsem se vlastně seznámila s tím posledním přítelem v Mexiku a ten vlastně způsobil, že jsem se vrátila. Ona mi umírala i maminka, takže ono se to spojilo, takže vlastně to byl důvod, proč jsem se vrátila sem. Ale vlastně jsem musela nechat všeho práci, tam jsem si v Mexiku otevřela i produkční společnost vlastně, producentskou nebo produkční. A měla jsem tam i agenturu jednu modelingovou a musela jsem to prostě přerušit. Útulek ten jsem tam nechala do posud. No tak útulek a musela jsem si začít hledat práci teda. Takhle, a je tam někdo, kdo se stará o ty zvířata? Je tam. Jako tam můžete nechat a odjet, že jo? Ne, to bych neudělala. Já jsem si naopak letadlem přivezla 3 kočky. Dobře, a kdybyste viděla na ulici pejska, kulhá a chlap, co pajdá, tak jako mu se vrhnete. No k pejskovi, to je jasný. K pejskovi, že jo? Zvířátka. Zvířátka jsou nevinný bytosti. Lidi tak úplně nevinný nejsou. No ale některý zvířátka taky nejsou tak úplně nevinný. Když má vzteklinu, tak není nevinný. A za to nemůže. To, no, to nemůže. Chytil někde venku. Já vím. No dobře, tak ale je to zajímavé, že vy tak se fixujete na zvířata a tam chcete takový ty mezidobí pro sebe v tom partnerském vztahu. Ale když má člověk vzteklinu, když ho to chytne. A je možný, že by vás zaujal chlap, který by vám... Jste se přestala mě poslouchat úplně. Ona už se připravuje na můj pořad. Asi, no. Jo, tam si proberete ty vaše myšáčky, pličáčky, ale je možný, že vám by právě imponoval chlap, který by na vás působil jako zvíře. No to vůbec ne. Jak to? Zvířátko se... nevinný? Jo, zase jako nevinný zvířátko... Zvíře nebo zvířátko, tam je rozdíl. No zvíře, jako zvíře... se stane zvířátko. Jo. Vy z něj uděláte zvířátko. To mi musíte vysvětlit, protože tomu nerozumím teďka. To mi, no, je to, mi to chlap z ulice, zvlčilej. Mm-hmm. Jo, jako bezdomovec. Ne, bezdomovec, tak zvlčilej. Přijde k vám, aby z něj pomalu uděláte klidně to zvířátko, co máte tak ráda. Tak to ne, na to nemám nervy. To spíš ty zvířátka zase. Jako jak nemám nervy? A proč bych to dělala? A vy jste měla nějakou smůlu teda na ty chlapy? Ale neměla. Ne. Štěstí jsem měla. Štěstí, jo. A v čem spočívalo?
Že jsem nikdy nebyla s přítelem, který by mě třeba byl, no to bych si v životě nenechala líbit, takže, takže už to je třeba štěstí, no, že jsem neměla smůlu natrčit na žádný násilí. No tak vidíte. Já tam celou kolekci a nehodlám se tady v tom teď hrabat, je to plno fotek, ne, že jo, takže to nemůžu. Nedělala. Nic horšího, ne. Bylo to ještě v rámci, ale už to bylo, kdyby za to nebylo těch 500 000 a to už bylo pro mě tohle to porno. To bylo 500 000 v čem? Pesetas nebo v čem? A tenkrát to bylo ono to bylo v kolumbijském měně, ale já to... Já kolumbijskou měnu znám, to má ségra, no. Všecko v milionech a není to víc jak 1000 korun. A vlastně to 5 000 000, 4 000 000 a 3 000 000. To byla lira, když si a zůstalo jenom pesetas a pesos. No, to je vlastně na kila se to počítá. Jo, pak už to je vlastně jako... No. Ona vždycky nám říká, my říkáme, tohle stojí 1500 a ona pak říká, počkej, to je 7 000 000 plus 4 000 000. A furt říká, odečti 3 000 a 2 000 a vynásob to a tak dále. Ale skončí to tím, že je to drahý. Ale tak já jsem taky na to nekoukal, jako že to je... On je to starší, jak je... To je z roku 2010, jestli se nemýlím. 2010, ano. No vidíte, tak to už rok byl ten... To už, to jsem mohla zapřít a říct, že to vůbec já nejsem. 2009 byl Dreamliner a 2010 bylo tohle. Aero Mexico. Ale díky vlastně těm penězům za tuhle tu fotku jsem vlastně to pomohlo k tomu otevření toho útulku, protože já jsem koupila vlastně ten dům. Pod tím útulkem. Já chci pořád od toho odejít, on mě nenechá. Já začínám na ty zvířata, aby alergicky už. Kolik tam je zvířatečko? Kolik je tam zvířat? Teďka jich mám 50. Já. 50. Ale ty jsou v Mexiku, ty jsou v Mexiku. Ježíš. A jak víte, že tam jsou, že jsou živí? No protože já tam jezdím dvakrát do roka. No, dvakrát do roka, no, ale to mezi tím tam půl roku nikdo není. Ne, je. Tam žije rodina vlastně se dvěma dětma, je tam 5 osob, který se starají jako o ty zvířata. A ty zvířata žijou v tom útulku, až tom útulku prostě skonají věkem. Já si je snažím dát k adopci, povedlo se mi dát k adopci. A proč říkáte k adopci? No, protože je nekoupili ty lidi. Jo, že si je vezmou. Že si je vezmou, že je adoptují. Že si je osvojí. Že si je osvojí, přesně tak. A co tam máte za nabídku teď? Třeba něco udáme. Co tam máte? Tak já bych vám to ukázala, ne? Já jsem nechala mobil. Ne, no vyjmenujte to takhle. No, mám, já nevím, je samé krokodýl, to tady nikdo nechce. Ne, jsou to psy, ale... Psy? Ale no, tak sami tady máme prostě pouliční... A něco vzácného, Mexický? Ne, pouliční rasa, všechno. Kakadu nebo Míši. Něco máte tam? Co? Nemám. Chobotnici? Mám tam jednoho dobrmana, což je rasa. Dobrman je nebezpečný, ten když je zkažený, tak zautočí na pána, no. Toho no, jsem se měla jeho... dneska vzít a on by se na vás podíval. Neměl kamaráda, neměl dobrmana, on mu utrh rét. Vy byste jí dal pryč tu fotku. Ne, ale tak jako psi tam máte hlavně, no tak to psi tady kočky, máme. No, tu máme. A českýho mourka nenahradíte. Ale u nás ty zvířata nejsou na ulici, my to máme, u nás to dobře funguje, v tom Mexiku je to šílený. Já jsem ten útulek otevřela vlastně proto, protože jeden kamarád měl útulek a když jsem mu řekla, že se chystám otevřít útulek, tak mě najednou říkal, no to je super, to je biznis. Já jsem prostě nechápala, jaký biznis. No já jsem měl útulek taky právě s kamarádem a oni tam ty babičky chodili a nosili nám tam konzervy pedigree a mysleli si, že když nám nedají peníze, že když za poslední důchod koupí prostě pedigree, že jim to dost... Ne, ty psi viděli jenom rejži, rozvařenou rejži s moukou smíchanou, mi říkal, no a zbytek jsme prodávali vedle v obchodě, co jsme měli, takže já jsem z toho byla v takovém šoku. Ale počkejte, to zase otevřela... se tak nedojímejte, já měl sousedku, ta nosila mýmu psovi taky, co zbylo od oběda tady v Praze. Aha. A to jako by byl hřída to tomu psovi. A ona počase řekla, že má podezření, že mu to nedávám. Jo. A že to jíte. Protože jsem možná měl kus špaget od předčerejšího na hubě. A řekla, že by chtěla vidět, jak to Ajaxík žere přední. A já to musel jemu dávat přední. A on na mě tak vítězoslavně koukal. Tak, jak jsem koukával já na něj, když jsem mu to žrával. Říkal, to víš, že budeš mít špagety. A jsou nějaký třeba rozdíly v té kulturistice mužský a ženský, co žena nemůže na rozdíl od mužů? Jako myslím, v cvičení nebo v těch svalech? Já bych řekla, že co týče cvičení, tak velký rozdíly nejsou. Ne. Ale co týče samozřejmě svalového rozvoje, tak samozřejmě chlapy jsou někde jinde než ženský. To no to rozhodě. Vím, ale jestli třeba se musí dávat pozor na nějaký speciální šlachy nebo něco u žen. To bych řekla, že v tomhle smyslu jsme na tom stejně. Jo. V tomhle smyslu, jo. V tomhle smyslu bych řekla, že jo. No dobře, tak přece jenom jsou tam určitý rozdíly, takže jo. A jaký třeba? No třeba my nemůžeme dělat pro vás. Teda můžeme, ale tak. Jenom jeden. Takový rozlučkový jako.
to taky můžete. Tam opravdu si myslím, že tam nejsou jako bariéry. No ty chlapy ho dělají, takový je na šik modisty. Jo, tak jako některý chlap to udělá stejně tak jako každá ženská pro vás neudělá. A ono to končí tyhle kategorie, to v kulturistice skončí taky, ty chlapy ženský, ne? Jak skončí? No kategorie muži, ženy, to se ruší všude teď. No jo, takhle. Něco s mikrákama. Mně to upadlo. Jo, tak jsem dělala ten kotrmelec. No. Ale na druhou stranu, no a trošku bych se bál u té kulturistiky, jestli to někdy není přetížení, tak ty svaly strašně budovat. Tak rozhodně stane se. Určitě. Jo, jakože vám třeba praskne sval. To se taky stane, ale na to nemusíte být kulturista. A vám prasknul nějaký? Mně ne. Ne? Mm-mm. A jako který třeba praskne, nebo? Nejčastěji asi jako biceps. Biceps, tadyhle jo? No. A jako, jak se to projeví, jako... Tak. To by se mi stalo v divadle, jak se zblázně. Sedíme, co dneska dáme. Pardon. A co se stane, to jako se objeví nějaká tekutina z toho? Nebo? No tekutina úplně ne, ale ten sval z toho, dejme vyskočí. Tomu sval je takhle dlouhej, tak se najednou z něho stane takhle krátký sval. Jo, on se svrkne. Tak. Takže než dojdu tak rychle. No tak máte biceps tady třeba takhle, jakože. No, se to svrkne většinou směrem. Stáhne. Tak. A oni vám opak musí natáhnout? Hmm. Nebo jde to? I to se dá. No ne, i to se dá. Tak jako většinou to udělají, ne? Hmm. No a co je nejtěžší z těch svalových oblastí, kterou si vypěstovat? Rozhodně, pokud to někdo nemá z hůry dáno, což no. Jsou takový, no. Je jich ale málo, tak rozhodně jako rozvoj nohou. Takže nohou? Takže stehení svaly. To mám dobrý v tom. To... No, takže jste vlastně kulturista. To nejsem, já mám gazelí. Se vás tak rozespával? Ne. Já nechci mít sval na ty nohy. Jste viděla někdy sval na tu gazelu? Nebo? Já jsem asi gazelu nikdy neviděla. No, tak vidíte, se podívejte, až uvidíte gazelu, jaký má nohy. Ale, ne, ale tak nohy jsou těžký. To je takový nejtěžší, no. Je to jako půlka těla a je to takový, a moc se to lidem nechce cvičit. Aha, takže nohy a ještě něco? Zase nohy. Nohy ze předu, nohy ze zadu. Jo, takhle. Nedej bože, lejtka. To je úplně jako většinou takový kámen úrazu. Jo. Hmm. A to jsou na to speciální cviky, jo? Taky. Takový ty třeba takhle, jak sedíte vy, tak takhle v sedě a hop, na špičičky takhle. No dobře, a tak kolikrát se to má udělat? No když se tady ještě něco budete mít na klíně, tak třeba, já nevím, 30krát, 20krát. Jak se vám bude chtít? Mně se nechce. No takže, tak nic. Tak nic, kašlu na lejtka. No, tak lejtka prostě dlouhý kalhoty a lejtka no, dobrý. No, to kašlu na to. A můžu říct, lejtka nic moc. No. Jako nemůžu mít všechno. Ne, to říkám já taky, no. Člověk nemůže mít všechno. A jako není to nějak nezdravý třeba na klouby nebo tak? Já bych řekla, že naopak. Samozřejmě dá se cvičit dobře a dá se cvičit špatně. Takže když se cvičí špatně, tak to na ty klouby taky asi není úplně. No dobře, vy se cítíte dobře, třeba ráno, když se probudíte, tak cítíte ty svaly a oni jsou ahoj, ano. Dá se říct. Jo. Až na ramínka, tak zbytek těla jako ahoj, ano, jo. Jo. Mm. A ramena co? No ramena ty ahoj, ano, ne. Ne? Mm. A co děláš? Já už zase vstávám. Jo, moc rychle. Jano, ne moc A rychle. Jako tady nahoře? No takhle spíš jako, pan doktor mi řekl, že to je, paní Šteklová, to je opotřebovaný prostě. Jo, to oni říkají doktoři tohle, no. A nebo říkají přiměřený věku. Nebo tak. No. No, odcházíte a nabouráte do dveří a on říká, přiměřený věku. No, ale myslel jsem, jestli když někdo to dělá, tak jestli tam nejsou zdravotní rizika, že si tím poničí nějaký svaly. Tak... Určitě, ty zdravotní rizika jsou i při jízdě na kole, že jo? Takže určitě i u tohohle sportu. Ale naopak bych řekla, že člověk potom, když přestane cvičit, tak si myslím, že ten stav je daleko horší, než když u toho jako dál. No dobře, a vy jste byla vdaná, rozvedená, vdaná a tak, že jo? A... Ne, jenom vdaná, rozvedená. Vdaná, ne. No, ne, ale to taky je. A ten partner taky dělal kulturistiku? Ne. To musí být zvláštní pro ty muže, ne? Ten váš obor. Pro některý určitě. Že jo? A vy máte i sílu asi, ne? Teď už to není až tak. No dobře, ale... Ale jo, měla jsem, určitě byla jsem to rána, ne? Já se neperu, takhle. No ne, když jste mu třeba dala výchovnej dojesto, nebo tak. Ne, bože chraň, ne. Ne, ne, vy jste nikdy muže neuhodila? Já jsem takový nenásilný typ. Jo, to já bych to musel nahlásit, no. No ne, ale tak ono to může budit u těch mužů zvláštní jaksi pocity, protože... Myslím si taky, no.
představa té síly u ženy je zvláštní nebo neobvyklá, že jo? A ono to s tím jako souvisí, takový ty věci typu, že mě se málo kdy třeba v té mojí aktivní kariéře chlap zeptal na to třeba, já nevím, já vím, že to je špatná otázka, mě si mě zrovna nenapadá, třeba je, ahoj, kolik je ti let, mě vždycky, koudáš na bench, třeba, nebo, jo. No pohodáme si páku, nebo, dáme si páku. No, takže mě třeba bylo 35, 38, distingovaná, taková, šla jsem si na kávu s kamarádkama a mládenci mě tam vyzývali k tomu, jako dát si páku třeba. Takže bylo to zvláštní. A jak dopadly, jak dopadly? No, já jsem jako ze slušností odmítla. Jo. No, jsem říkala, ne, děkuju, já jako na kafičko. No. Dejte si páku. Já mám ty ramena. Já se vsadím s Matějem o 5 kilo. Profesionál někdy rekreativního hráče. Nebo naopak. Pani Janu, volej ty ramena. Ale. No, já mám ty ramena, ne Janu. To by ale mohlo stačit pořád, ne? Ne, jako kdybyste vyhrála, že bych se pomstila za to, co tady bylo předtím. Pardon, cože? No, že jako by to bylo super, kdybyste si dali tu páku, protože kdyby třeba vyhrála, tak já bych měla takovou tu pomstu, jako za to, co se tady věnujte se svýmu bažíku zatím. Vy se věnujte svýmu žánru, my teďko tady probíráme takový tělocvik, ale ne, tak ono to není patřičný, takhle s dámou si dávat páku. Je to divný. Je to divný. Je to divný. Je to divný. Ale jako já jsem se tak nějak na to zvykla, no, že tam holt není to ahoj. Myslím vás, a tohle to vám nevadí třeba? Dejte mu tam tu ruku takhle. Takhle. No, jako. No, no. Dobrý. Tak. Může bejt. Je lepší z místa, jo? Je lepší z místa. Je lepší z místa. Tak zkuste tak, to, ruce no. Nahoru, tak, do podřepu. Do podřepu. Do podřepu, propnout ruce, ruce nahoru, ruce nahoru. Do podřepu, do podřepu. Do podřepu. Ruce nahoru, ruce nahoru, tak. A poté, poté. A dobrýjste. Ne, počkejte. On si zkoušel tu žíněnku, jak to má to. Teď to jednou normálně hodíme, pane Vodvárko. No jak to, že ne? A vlastně, no, ještě se tady přijde pak nahoru. Taky, taky. Že by se to... Ale tohle, já jsem to ještě nikdy neviděl. Vidíte to? A je to zajímavé, protože člověk je zvyklý se dělat do očí a furt tam jsou ty dvě. Možná, že to má nějaký psychologický dopad. To zkuste zjistit od nějakého odborníka. No. Protože ono to je, jako kdybyste byli dva. No. Měsínka a já. Ne, vy jste jeden a pak je druhý, jo. Co má oči u sebe. Ale přitom je to takový šelmý trošku. Jo. Jako kdyby vám to svítilo. Když uděláte takhle, tak ono se to nějak znásobí. No, no. Mně nenapadlo se až takhle. Jako ne, já když jste přišel, tak jsem si říkal, to je jízda. Ne, ale je to dobrý. Jo, to je to těší. Takový, možná. Ráda, že se vám to líbí. Ano, neuvažujete o něčem jako? Ne, ne, já myslím, a je to hezký, ale myslím, je? Že ne. Ne. No, tak Petr by si to mohl dát. Budu o tom přemýšlet, no. Jestli to, tak jestli se to vyndává, tak to tam dá. No je to nenásilný, no. Já jsem to úplně jako vedla. Já už vlastně se na vás nedívám teďko, jo. Já se koukám jenom na ty kuličky. Na toho druhýho. Oni taky jsou zajímavé, že se nepohnou vůbec a děláte, co děláte. A to muselo bolet, ne? Nebolelo to? Ono to možná proto jsem si to i nechala dát, když jsem to takhle nemyslela. Že přesně tady tu otázku mi pokládá spoustu lidí, ono to vypadá, že to je skoro skrz lepku, nebo no, já nevím, no. Není, to jenom takhle, stejně jako, já nevím, naušnice do ucha, nebo kamkoliv jinak. Já neznám, jako no. No, takže něco takového. Ty nenosíš? Nenosím naušnice. No, tuhle jsem nosil, ale jenom klipsny, no, ale... Pomalu se to nauč. Ale ne, ono to tak působí, ano, že to tam je zavrtaný do té kosti. No, totiž ono to taky záleží podle nosu, já bych musel mít jiný. Já, ale... To je... Já bych musel mít tvarově jiný, no. Ale tohle je pravda taky, že já bych pravdu řekla, já jsem docela jako nespokojená se svým tvarem nosu.
Ne, že bych úplně nějak... Jo, vy máte takový nůďo, no. No, nůďo ani ne, ale takový, jako má to takový rozměry, asi... Ne, normálně, má to takový hezký nosík, no. Ale jako není to žádný výrazný, no, jako no. Nic. A tímhle odrážím jako takový to, že přesně jak říkáte vy, že není nutný sledovat jakoby ten obličej celý, no. Zaměřím se tady na to. No to mě lidi dělají i bez takže toho, možná, no. Jako, že... Takže možná, že to byl nějaký podtext, nebo to, co jsem tak nějak měla, je možná v hlavě, je možný, že s těma dvěma tečkama vlastně žijete tak jako já, no. Jo. Ve mě koukají taky jenom na nos takhle a ten ksicht už tak nezajímá, ale je pravda, že kdybych to chtěl, tak bych si musel dát nějaký, no to by, to ještě si prostuduju. Jo.